tady je Natalie Oreiro, je tam televize Relax? Ano, máte nějaký dotaz? No tak kdy vlastně hrajete toho divokého anděla? Tak právě tento dotaz se v poslední době často opakuje. Televize Relax po poslední programové změně začala dávat právě váš oblíbený seriál Divoký anděl o víkendu. A to v sobotu a v neděli od 21 hodin večer. Omlouváme se všem divákům, kteří hledali právě tento seriál v průběhu týdne. Televize Relax ale pro vás připravila další 2 legendární seriály. Pobřežní hlídka a Jack. No a právě víkendy budou patřit Divokému andělovi. A kdy uvidím ty reprízy? Od tohoto víkendu můžete v sobotu a v neděli ráno a taky odpoledne sledovat právě reprízy vašeho oblíbeného seriálu Divoký anděl. Bude tak čistě na vás, jak se rozhodnete. Zda budete sledovat reprízy ráno a odpoledne z minulého týdne, anebo zda se podíváte na premiérové díly v sobotu a v neděli od 21 hodin večer. Omlouváme se tedy všem divákům, kteří neměli k tomuto tématu potřebné informace a budeme rádi, když i dál budete sledovat seriály na televizi Relax. Děkuji, to je všechno.